Sportovní sekce Zdravotně postižení sportovci je v gesci Vysokoškolského sportovního centra od roku 2015. Smyslem kooperace je špičková příprava vybraných zdravotně postižených sportovců na vrcholné světové soutěže. Trenérské vedení zabezpečují svazy ve spolupráci s Českým paralympijským výborem. Mezi dlouhodobě nejúspěšnější sportovce sekce patří Eva Datinská, David Drahonínský, Tereza Kmochová a Arnošt Petráček. Mezi letošní nejúspěšnější sportovce této sekce patří kvarteto mužů. Střelec Tomáš Pešek reprezentoval úspěšně na světovém šampionátu v Sydney. V soutěži ve střelbě ze vzduchové pistole postoupil z kvalifikace jako pátý, ale ve finále už nenašel přemožitele a vybojoval zlatou medaili. Stříbro z mistrovství světa handicapovaných sportovců získal plavec Arnošt Petráček. Výsledkem ze šampionátu v Londýně navíc vybojoval pro Českou republiku účastnické místo na paralympijských hrách v Tokiu. V dubnu Petráček překonal světový rekord v krátkém bazénu na trati 50 metrů. Kvótu pro start na paralympijských hrách splnil také zkušený lukostřelec David Drahonínský. Na mistrovství Evropy v nizozemském Hertogenboschi obsadil ve své kategorii třetí pozici. Mezi úspěšné reprezentanty sekce zdravotně postižení sportovci patří také atlet Aleš Kysý. V soutěži koulařů na světovém šampionátu v Dubaji předvedl nejdelší pokus 7 metrů a 93 cm a získal první zlato z vrcholné mezinárodní soutěže v kariéře.